Jo, tady mám rozpamatuje další video a protože byl trošku i zájem o to, abych točil dál MCčko, ale já jsem tam ten svět trošku zbořil, když to tak řeknu. Tak wow, tak jsem se rozhodl, že bych mohl zkusit natočit novou sérii. A takže jsme teda tady a ještě bych se vás chtěl zeptat, jestli to má vůbec cenu, to za prvý. OK, takhle větší to chci. A jestli chcete, aby to bylo jako sestříhané, jako to bude pravděpodobně dneska. A takže to bude kratší, ale normálně ty díly budou tak kolem 10-12 minut sestříhaný, respektive budu hrát třeba půl hodiny až hodinu a to pak sestříhám, anebo jestli mám prostě vždycky na 20 až půl hodiny zapnout MCčko a nějakým způsobem to vlastně jenom v klidu odehrát, něco postavit a tak dále. Wow. Upřímně mám takový pocit, že lepší sponsor snad bych už mít už nemohl. Mám tady hned sekírku, takže natěžím pár dřeva, jako zase to nebudu tady hrotit, tady sněžím ještě jeden strom a hned jsem tady i viděl zvířata, takže hned si na farmě jídlo a jsme na první pár dní prostě úplně v pohodě zajištěný. Pojď sem. Dokonce tady je i ovce, takže potřebuji už jenom dvě vlny, ale tam byla vesnice, takže tam teď určitě hned se půjdeme podívat a určitě tam nějakou postel vyrabujeme. Jakože upřímně musím říct, ale ta vesnice se mi docela líbí, nebo tady ten baráček takhle na kopci není tak hezký teda. Tady je Stonecutter, který zatím asi brát nebudu, ale jinak jako OK, tady je to trošku blbě vygenerovaný, vidím, ale mám pocit, že tady jsou dva dokonce zvony, což je hustý, tady by mohl být Stronghold pod tím. No a dál, ale je taková malá malinčká, no, takže otázka, jestli se tady mám, jo, teď jsem se bral job, co? Jestli tady mám zůstat nebo ne, těžko říct. Protože na jednu stranu se nechci movovat daleko, ale ne zas vzít první vesnici. A zároveň looty tady nic moc, zatím jsem nic nenašel. To znamená, teda tohle se určitě vem postel. Že to bude nějaká chudá vesnice, takže tady asi ji opevňovat chtít nebudem. Tak víte co, nakonec jsem se rozhodl, že jo. Přece jen můžu v podstatě tohle mít jako svůj hlavní, já jsem dělal lopatu, ježiši. Mít jako hlavní základnu a prostě chodit dál odsud a tohle mít prostě jako úplně nějakou základní baseu a pak dál třeba dělat jiné věci jinde. Ale říkal jsem si, že proč ne, když mám hned tady rovnou vesnici. Není teda nějak hezká, ale můžu si když tak přidat víc vesničanů, postavit sám víc baráků a tak dále. Samozřejmě první věc bude nějakým způsobem opevnit a tak dále, ale podle mě na začátek jako fakt skvělý. Říkal jsem si, že si nejdřív postavím baráček v podzemí, na druhou stranu, když je to ta vesnice, tak zase možná ne. Taky si říkám, že by tady bych si rovnou postavil jakoby nejdřív uvnitř té vesnice nějaké jakoby svoji baseku a pak třeba baráček tamhle někde. Vypadá to i fakt dobře. Tamhle je hezký výhled na skále, tam by se třeba něco dal postavit. Tady třeba nějaký obrovský most a tak dále. Tam je zase do lesa nějaký takový opevnění a tak dále. A tady bych mohl mít nějakou svoji hlavní vilu. Ale na začátek si tady vykopeme nějakou díru, ve které budu tady přežívat prvních pár, jakoby, pár dílů asi, dejme tomu, než seženu diamanty a takový ty další potřebné věci. No a samozřejmě, protože nemám nic jiného než dřevo ze začátku, tak to bude převážně jako ze dřeva, no, ale uvidíme, uvidíme dál. Jak říkám, základní bejska, tady jsem vysnul iron, takže ten rozhodně vemem. To je určitě užitečný. Tak, tady ještě dokopu ten zbytek a jak říkám, dneska si uděláme takovýhle jenom rychlej baráček a ten díl bude bohužel kratší, protože já teď musím vlastně končit. Pokud ten díl je delší, tak ještě jsem se rozhodl, že tam přidám nějaký záběr z jiného dne. To je jedno. Každopádně dokopeme to tady a v příštím díle samozřejmě půjdeme na nějakou výpravu, nejlíp samozřejmě pro diamanty, ale budeme rádi za začátku samozřejmě za všechen iron, zlato, redstone a lapis, co všechno budeme potřebovat prostě. Takže je tma, tak já se jdu také tady zatím rychle vyspat, aby náhodou nepřišli už teď zombíci a nezabili mi nějaký vesniče, ne? Tak, ještě nevím, jestli to, no, tady bych takhle mohl pak udělat, aby to navazovalo hezky na tu cestu. Ještě nevím, jestli to mám nechat teda takhle, anebo tohle ukopat a na tam hlínu, rychle to čekneme. Akorát jsem teda rozbal lopata, že to pak bude annoying, když to nebude vypadat tak dobře. Možná to je v pohodě takhle, až tam doroste tráva. A pak samozřejmě tady to vyměním asi taky za dřevo. Už teď mi prakticky došlo dřevo, je to tady potřeba taky dosvítit. Jo, prostě začátky znáte to, prostě nic moc zajímavého se dělat nedá. Každopádně můžeme možná jít ještě rychle na nějakou krátkou výpravu.
Udělal jsem si všechny potřebné nástroje, zase zbytek dřeva, co mám, a nějaký tady šest ještě porkchopů, takže jídlo je docela v pohodě zatím. A někde jsem tady viděl kejvku, takže si pokusíme. Teď mi došlo, že ještě mám iron. Tak, tady jsem mi hezky pekli tři irony přesně z toho dřeva, víc plejtvat nebudu. To znamená, že si hezky udělám, samozřejmě sekiro, protože mi končí. Tak. No a tady je nějaká kejvka, takže já tady natěším trošku uhlí, abyste vy viděli. A, nebo akoby, abych mohl dělat torčky, abyste trochu viděli. Tak, to je rozhodně lepší, ne? Uhlí pak vám cestou zpátky, to se tady nebudu tím vám, to je nudný, nejnudnější věc v MCčku je asi kopat uhlí. OK, takže jdeme kopat uhlí. Ty to je fakt hrozně boring, co je víc boring v Minecraftu, než kopat uhlí. Ještě těžit ty dřevo, taky je nezáživný, že? OK, dřevo u toho se aspoň hejbete tady, prostě jenom kamenným krupáčem je to fakt annoying. Ve chvíli, kdy máte aspoň diamantový, tak to jde poměrně rychle. Když máte fortune, tak pak nemusíte tak často. A když máte efektivitu a fortune, tak už toho jenom chcete pro další XPčka. Ale teď ze začátku tímhle kamenným krupáčem je to fakt hrůza. No, tak mám aspoň přes půl staku a vidím tady, že je nějaký další výborně a tady, kostlivec. Tak, aniže tady další uhlí, takže zase plno nudy. A i nějaký železo, to je dobrý. A tady ta jeskyně dokonce pokračuje, ale bohužel opět končí. Ještě poslední šance, OK, tady je taky jenom uhlí a tady to taky končí. Takže aspoň budeme spoustu uhlí na začátek. Samozřejmě, tady někam zapadla ta ovce. OK, do jeskyně. Ukaž, tady mi říká, že tam nemám jít, tam se schovat ty. Každopádně tady už to vypadá mnohem, ale tady to vypadá hodně komplexní. To znamená, že na tohle průzkum téhle jeskyně se můžeme těžit příště. Jo, a tam jsem slyšel vičku, já jsem si říkal, že tam něco je. Znamená, že já abych to označil hezky, to je, abych viděl, kam v příštím díle jít, tak si tady udělám takhle sloupík. A budu vědět si přesně jít sem a ono tady už těch jeskyní. No to je blízko, ale abych přesně věděl, abych tady zase nechodil do nějaký špatný. Dobrý je, že tady aspoň Iron Golem, takže ten by mohl tu vesnici teoreticky trošku ochránit. A tenhle zažívá nějaký. Co se děje. No a samozřejmě, co budu potřebovat, tak pak kopat dost branch mineu. Proto, ale až budu aspoň minimálně železné prostě věci. Z důvodu, abych tady udělal samozřejmě opevnění pravděpodobně z cobblestoneu. Nic dražšího nejako nemusím zase řešit. No a samozřejmě opevním tu vesnici tím. OK, takhle si to osvětlíme. Ups, sem ne. O, sem možná bychom taky mohli dát jednu torčku. A ještě dáme torčky sem. Pak vyrosnu i sem, aby to bylo hezky ochráněný. No a jinak bych tady to nechal asi jako bunkr základní, kam pak třeba bych mohl dál chodit vesničany. Uvidíme, jaký budou plány a tak dále. Napište mi určitě do komentářů, budu moc rád. Mějte se, druhý díl bude určitě, slibuju. Mějte se ještě jednou a čus čus.